čau lidi, já jsem Flutterman, teda počkat, Flutterboy. A proč Flutterboy se i hned dozvíte. Z Fluttermana jsem se přejmenoval na Flutterboye, protože Flutterboy mi přijde takový víc lepší a hlavně Flutterman, man jako muž a Flutty to snad ani nic neznamená. Takže jsem Flutterboy a Flutter je jakoby třebatce a boy jako chlapec, to snad všichni víte. A Flutterboy, já jsem to shrnul do jednoho, že to bude jako jakoby třesoucí se kluk. Každopádně doufám, že se vám tady to jméno nový bude líbit, protože jestli ne, tak se s tím hold budete muset trochu smířit, protože já už se znova přejmenovávat doopravdy nebudu. Maximálně kdyby tam bylo Bůh ví jaká raketa lajků na začátečníka, takže docela dost. A prostě tak no. Doufám, že se vám teda tohle jméno bude líbit, protože jestli ne, tak je to opravdu, ale opravdu špatný, protože se s tím budete muset smířit. A ještě jsem se přejmenoval z jednoho dalšího důvodu, protože kluci, když jsem jim říkal o svém kanále jakoby Flutterman, tak se oni říkali, že jim to nic nemůže vyhledat, tak jsem si přesunul na svůj druhý kanál a taky mi to nic nevyhledalo. Zkoušel jsem to i přes kompa a taky mi to nic nevyhledalo, takže nevím, jak to je vám, takže asi tak, takže jsem se rozhodl, že se teda přejmenuju a doufám, že vám to nebude vadit. Takže pro tohle kratučky video by to bylo všecko. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte prosím zanechat like. Pokud ne, tak určitě ne dislike. Jestli se vám mý jméno nový líbí, tak samozřejmě nezapomeňte dát ten like. A pokud ne, tak napište dolů do komentářů, že se vám to nelíbí. Já s tím pokusím něco udělat, když tak to ještě dám do jiný verze Flutterboy. Nevím, jestli se mě to dobře pochopili, ale doufám, že jo. A pokud mě nemáte odběr, samozřejmě to odběr, budu za něj velice rád a prostě u dalšího videa čus!